Tak tu myš dneska důležitý krok, už jste jeden zápas nebo jednu výhru od baráže. Jak bys shrnul dnešní ten důležitý zápas? Tak hodně důležitý bylo, že jsme se nepoložili za stavu 1-0, což se nám nepovedlo ten začátek, jak u nich ten druhý zápas. Zase jsme to otočili, dali jsme důležitý gol na 3-1, pak výborně jsme i zareagovali, jak snížili, že jsme dali na 4-2, to bylo hrozně důležitý, ale my jsme jeli od minuty k minutě a vyplatilo se to a musíme takhle furt pokračovat. Ty jsi sám dal 2 góly, tak jak ses dneska cítil? Tak, je to hezký dát 2 góly, ale ne, odmakali jsme to jako tým, to je hrozně důležitý, kluci tam parádně odbránili ty oslabení a prostě jsme, ubojovali jsme to a já si myslím, že zaslouženě jsme ji vyhráli. K hat-tricku dneska bylo blízko, když rozhodčí nařídil trestní střílení, co chybělo k tomu ho proměnit? Taky byl gol? Ne, tak já nejsem nějaký specialista, nebo se za to nepovažuji, takže a prostě jsem to vyřešil špatně a nedal jsem to, no, takže asi jo. Mně se zdá, že ty Budějovice vždycky do toho zápasu hodně vlítnou a potom jim postupně odpadají síly, plus ještě ta jejich nedisciplinovanost, jsou to třeba dvě největší slabiny toho týmu, toho motoru. Tak já nevím, jestli jejich slabiny to jsou, jako by hrajou hodně na hraně faulu, což se jim asi zatím moc nevyplácí a ten začátek, jak jsem říkal, ten druhý a třetí zápas, prostě oni na nás lítli a jim se to povedlo. A naštěstí, že my dokážeme na to odpovědět a vždycky vyrovnat nám. Už zítra ve 4 vás čeká odveta, zápas, který může rozhodnout o postupu do baráže, co bude důležitý a jak jste na tom se silama, přece jen je to náročná série. Tak já věřím, že se silama jsme na tom furt dobře a furt nám chybí ten jeden bod a budeme to zítra chtít ukončit. No. Musíme hrát stejně, jak do teďka hrajeme.